asi nic, co by kluci neměli zažitýho. Ano, určitě stojí za připomenutí, že jsme Izrael naposledy potkali v loni v osmifinále světového šampionátu v Azerbajdžánu. Tam jsme zvítězili poměrně jasně 4-1, ale každý zápas je jiný a naši po té výhře nad Portugalskem, která jim samozřejmě pozvedla sebevědomí, dobře vědí, že dnes musí zopakovat minimálně stejný výkon, pokud chtějí uspět, podle slov Patrika Levčíka, kterého společně sledujeme jako bývalého vynikajícího reprezentanta, tvého kolegu a kamaráda, mistra světa, mistra Evropy, tak samozřejmě tohle se svými kolegy kladli na srdce borcům, z níž někteří to ani nemusí slyšet, speciálně ten, co je ve středovém kruhu, Ondra Paděra. Vlastně já ho pamatuju od své televizní premiéry na mistrovství Evropy v roce 2014. Od té doby vlastně nescházel na žádné akci, je v tomhle nesmrtelný a jeho rekordy v počtu gólů v reprezentaci těžko bude někdo za mého života překonávat. A zase Kalir. Přesto drtivá většina akcí vidíte, jak si, řekl bych, až arrogantně diriguje svoje spoluhráče, co mají dělat, kde se mají pohybovat. Výborně. Pozor, tohle to je nepříjemný moment, skvělý reflex Dominika Kunického po střele Dajana. Viděli jste tam tvého letitého spoluhráče Jana Koudelku v nové roli mentora a jednoho z asistentů kouče Patrika Levčíka. Škoda, že tahle střela nebo pokus Filipa Schreinera neprošel na bránu. Taková cizelerská kombinace, jemná i na kratší vzdálenost. Samozřejmě jde o to hlavně neudělat chybu. Krásný volej, scházelo trošku víc přesnosti Bobovi Doubravskému. No, tak kluci dobře kombinovali na útoční polovině, šance se naskytla nakonec. Snad příště bude trošku přesnější zakončení od Boba. Zatím v 16. minutě, to znamená, že už jsme ve druhé půlce úvodního poločasu, je stav stále 0-0. Jako zkušený letitý bek si to vyhodnotil. Takto Tomáš Jelínek trošku zahnal, ale je z toho naše první opravdová šance, ale Tomáš Jelínek byl bohužel už příliš blízko golmana Malula. Teď bychom mohli zkusit jít hodně rychle nahoru, ale ta přihrávka nebyla dostatečně přesná na Pavla Exnera od Richarda Svobody. To byla škoda, výborně zrychlený. Chyběl půlkrok. Poprvé jsme se dostali v průběhu zápasu do přečíslení. Jo, ale zase výborně Filip. Ano, to je nádhera, než si to dořek Bobíno Doubravský, to byl Dan Klíma, omlouvám se mu, oba mají 9 na konci, nám tady vypadly monitory z té dělovky. Asi jo, nádherný zakončení, opravdu nádherný. Daniel Klíma dostal na lito a ten volej neměl absolutně chybu, dává svůj druhý gol na šampionátu, ale hlavně nás posouvá do důležitého vedení. Jo, opravdu povedený zakončení, krásně sklopený, neodletělo to někam mezi diváky, ale zaplulo to krásně na zadní tyč. Vzpomněl jsem si rázem na to, co mi říkal Patrik Levčík dnes odpoledne, že pokud by se nám nepovedlo dát nějaký brzký gol jako v zápase s Portugalskem, takže musíme zůstat hlavně trpěliví a hrát svou hru a nejančit a nedělat chyby vzadu. Přesně podle toho scénáře se naše zatím řídí a odměnou jim vedoucí gól v závěru prvního poločasu. Hlavně jestli zkusí změnit, pozor, to byla velmi nebezpečná střela koho jiného než Kalira z velké dálky. To škoda, že se nepodařilo rozehrát líp. No, teď by tam mohl být Honza Havel a ještě to zkoušel dohrát chytrou přihrávkou Richard Svoboda. Jo, zkoušel prostrčit na Honzu Havla, který správně zavíral tu zadní polovinu hřiště, tak škodička. Ano, Honza Havel ale se velmi rychle vrátil a odehrál ten míč do bezpečí na izraelský roh. No a zase fantastický postřeh Dominika Kunického, tam Daniel Kasal, mi přišlo, že byl lehce dezorientovaný, že zahrál ten balón do autu, přestože to nebylo nutné.
Zase se tam skvěle vložil tělem Dan Klíma a takhle vylekal izraelského golmana. Paráda, zakončení, těžký zakončení Šajtlí. Bavili jsme se tady o tom po poločase. Dan má opravdu výtečnou tu levou nohu a v podstatě to potvrdil tím prvním gólem a teď nechybělo moc a mohl být dvougólový dneska. Ano, myslím, že to byl Pavel Exner, který tam byl vysoko vysunutý. A tady stále neutuchající povzbuzování. Pozor, to je krása Pavel Exner, ale musel zvolit zpětnou kličku a teď tam měli Izraelci houštinu těl, kterou ten balón nemohl projít a zase skvělý Dan Klíma. Výborný zákrok, opravdu výborně se vrátil. Čistě to provedl. Pojďme. Výborná přihrávka, ale už to měl trochu sůlu, ale Pavel Exner je borec, 2-0. Nádherně zakončený, celá ta akce opravdu výborná, samozřejmě střelec velmi dobře v zakončení, jak v pádu nebo ve skluzu a kdo jiný než Daniel Klíma, nádhernou Šajtlí ho tam našel na zadní tyči. Takže Daniel Klíma 1+1, Pavel Exner druhý gol na turnaji. Krása, obě vlastně ty, jak ta přihrávka, tak to zakončení velmi kvalitní. Já jsem o tom nechtěl před zápasem ani v jeho průběhu hovořit, ale pokud dnes vyhrajeme, tak už budeme mít v kapse jistý postup a zítra v souboji s Bulharskem od 2:30 se bude už jenom řešit, kdo skupinu B vyhraje a kdo z ní půjde do osmifinále z druhého místa. Takže zase se vrátil do brány Izraele Malul s 15. A pozor, tohle to byla největší šance Izraele v dosavadním průběhu utkání, ale naštěstí se borec číslem 28 Hada dostal s tou kličkou do ostrého úhlu a vidíte, nebo jste viděli jeho gesto z maru. Tohle to je Pavel Exner, autor toho parádního druhého gólu, i když i ten první stál z nohy Daniela Klímy. Za to zatím tady dáváme hodně výstavních gólů, tak nám to vydrželo co nejdéle. A i v prvním zápase padlo, jak říkáš, spoustu hezkých gólů ze střel. To znamená, že ten balon dobře lítá, možná i na tom balónu se to, respektive ten povrch tomu pomáhá. Takže jedině dobře, že mají kluci střeleckou formu. 7 vteřin nás dělí od postupu do osmifinále na 12. mistrovství Evropy v Malé Kopané v Bratislavě u sousedů na Slovensku. Teď už je to realita. Velká spokojenost může po tomhle zápase zavládnout v celém českém týmu, včetně realizačního, a ty máš zase prostor to všecko hezky a výstižně zhodnotit. Jo, v první řadě velká gratulace do Bratislavy, jak realizačnímu, tak klukům. Odehráli dneska velmi dobrý zápas. Speciálně myslím si, že druhý poločas byl opravdu v naší režii, i přesto, že já jsem očekával, že budou Izraelci víc držet balón, ale dobře odehraný zápas, krásný góly a doufejme, že zítra potvrdí kluci formu a zase tam padnou nějaký střel. Ještě rychlý pohled na statistiky. Izraelce jsme přestříleli a vyhráli jsme 2-0, takže zatím máme 100% úspěšnost. Mějte se krásně a zase si udělejte čas na malý fotbal a mistrovství Evropy. Hezký páteček, naschledanou. Naschledanou a k tomu hezký víkend přejeme.